zdravím u nového vlogu. Dneska je neděle 3. března. Neskutečný, jsem úplně nadšená, že už máme konečně březen. Já už jsem to někde říkala, ale mě vždycky leden, únor a víceméně i březen vždycky utíkaly strašně pomalu a letos nechápu, kam se poděli a už tady prostě je březen. A tady to bude takový první už jarní vlog a ano, já vím, že ještě není úplně jaro, ale tím, že už je venku víceméně teplo nebo teplejc a všechno už pomalu začíná rozkvítat, tak mi to prostě navozuje takovou tu jarní náladu, takže berme to tak, že už začíná jaro, že je takový to early spring. No, chystám se teďko jít natáčet tady, mám tady nastavenou takhle scénu, nevím, jestli to tam úplně za mnou vidět, a chystám se jít natáčet vypotřebované produkty za rok 2023. A ano, jsem ostuda a až teprve teď to jdu natáčet. Ale mám toho strašně moc, co vám chci říct, takže jdu natočit to videjko a pak vám řeknu všechno. Tak jsem akorát dotočila, takže konečně tohle všecko můžu vyhodit. Přišel Dan. Biscotto ragazzi, biscottina, la zupa, la leona. Když tady si škůtek, jo. Ani nevím, kde mám začít, protože jsem porušila dohodu, kterou jsem měla sama se sebou, takovou tu, že si nebudu teď nic kupovat, protože jsem si toho za poslední dobu koupila nějak moc. A porušila jsem tu dohodu, protože jsem dělala objednávku na rezerv. Mě je tam teďko hezký slevy, takže jsem neodolala. Tady v té krabici jsou akorát boty a jedna věc do domácnosti. Hned uvidíte co. Začnu prvníma botkama, ze kterých mám strašně velkou radost, protože jsem se tak trochu bála, že budou vypadat jinak, než jsou, a ve skutečnosti se dějí fakt moc hezky. A jsou to tyhle ty kozačky, které jsou vysoký, přesně po kolena. Pak má takovýhle nizoučkej pohodlný podpatek. Původně stály 1599 a já jsem platila 499. Pak tady teda mám tu věc do domácnosti a tou je tahle ta super růžová nádherná deka na piknik. Nebo on je to asi jako přehoz na postel, ale já jsem úplně přesně věděla, že ji chci mít jako takovou tu piknikovou deku. Na dvou stranách má takhle třásně a je takováhle strukturovaná, jako kdyby pletená. Ta barva je naprosto nádherná. Tady mám takhle tyhle ty dvě krabičky a tím pádem tahle velká krabice už je prázdná. Tady v těch dvou krabičkách jsou dvoje stejné boty a to z toho důvodu, že jedny jsem kupovala pro sebe a jedny pro ségru. Já když jsem tam, jsou to sandálky teda, když jsem je tam viděla, tak jsem si hned vzpomněla na moji ségru, protože minulý rok si kupovala kabelku tady v té barvě. A vím, že boty tady v té barvě nemá. A tak jsem se na ní právě takhle hned vzpomněla a objednala jsem ji. Jsou to takovéhle sandálky, tady takhle. Mně se strašně líbí tady ten vzor na té botě. Vím, že tohle to uvidím jenom já, ale já mám tady ty detaily strašně ráda. Prostě jsem takový detailový člověk. Takhle je zapínání okolo kotníku a i co se týká toho podpatku, když se můžete všimnout, tak není až tak vysoký. Sice je teda jehlovej, ale zkoušela jsem tady po bytě v nich chodit a zdají se být docela pohodlný, takže já se na ně strašně těším. Jaro může začít, jsem vybavená, nebo možná spíš léto, jsou tak jako otevřené boty tohle. A ségra má, jak jsem říkala, úplně ty stejně, akorát teda ve svém čísle. Jelikož hned potom, co mi dorazil tady ten balíček z Reserved, tak na jejich stránkách díky aplikaci máte na zlevněný zboží ještě dalších 20% slevu, tak jsem neodolala. A včera jsem šla do Reserved, protože jsem se chtěla prostě podívat na nějaké věci. Vyloženě jsem šla do obchodního centra, do Pepka a do Since pro nějaký jarní dekorace, protože včera jsem to tady trošku zdobila. Já vám to tady za chvilku potom ukážu, co jsem tak nějak jako tady vydekorovala, jenom tak jako lehce, protože těch jarních dekorací právě moc nemám. No jenom, že jsem nakonec do toho Pepka ani do Since nedorazila, protože jsem se zastavila v Reserved.
a zkoušela jsem si tam, měla jsem asi, já nevím, 13 věcí v kabince. Zkoušela jsem se strašně dlouho, Denny už se mě kulil oči, už prostě za mě nemohl a nakonec jsem si vybrala nějaké další věci, které jsem si pořídila. Ale všechno to jsou věci, které se mi strašně líbí a které jsem strašně nutně potřebovala. Pořídila jsem si tam takovýhle kovbojský kozačky s takovouhle ražbou. Jsou strašně hezký. Tyhle už jsem teda měla i na sobě. Jsou zase vysoký po kolena, ale mají široký pohodlný podpatek a jsou takhle do takový hranatý špičky. A nemají žádný zapínání, ale jsou docela široký, takže se krásně dají nazout, úplně pohodlně. Vlastně asi nikdy jsem neměla vyloženě takovýhle kovbojský kozačky, ale Beyoncé vydala nový song, který určitě už jste slyšeli v takovém country stylu a celý svět se pobláznil a samozřejmě i já. A mně se teda takováhle moda líbí už hodně dlouho, ale tím, že to nebylo nějak jako populární, tak se i špatně jako scháněly hezké věci tady v tom stylu. Pak tady mám 3 kousky oblečení. První je takováhle naprosto dokonalá lehoulinká blůzka z takového úplně lehonkýho bavlněného plátínka. Bude ideální, až budou horka na léto, úplně to vidím k nějakému šortku nebo k nějaké sukínce. A zase je v takovém jako boho stylu. Pak jsem si tam pořídila tyhle ty šaty, které mají, koukněte na to, jak obrovský rukávy. Já úplně miluju balonový rukávy, i tady ta halenka má takový. A tyhle mají ještě, kromě toho, že jsou takhle nádherně nadýchaný, tak mají i takovejhle detail té manžety na zavazování. Ten střih je naprosto nádherný. Nevím úplně, do jaký míry je to vidět na tom videu, ale takhle v té přední části jsou takovýhle sámečky a volánky a za mě to teda vypadá strašně krásně. Je to zase takovej boho styl a pak jsem tam nemohla nechat tady tu sukínku. Je to taková ta skort, vlastně kraťásky, ale vepředu to vypadá jako sukínka. A vzala jsem si velikost L, protože menší tam neměly. Já moc tweedových věcí ve skříni nemám, takže jsem nakonec neodolala, ještě když je takhle hezky barevný, modrý, mám takovou modrou halenku, kterou skoro nenosím, protože se mi docela špatně kombinuje, nemám jí tak nějak moc s čím kombinovat. Ale bude se hezky hodit tady k té sukínce, tak, nebo aspoň myslím, musím to vyzkoušet. Koupila jsem si ještě v H&M nějaké věci a první věc je tady ta halenka. Nádherná. Je taky z takového strašně příjemného bavlněného plátínka, úplně i lehoučkýho. To má takovýhle balonový rukávy a hrozně mě zaujala ta mašla. Já jsem strašně nutně něco potřebovala takhle z mašlí, protože na Instagramu jsem objevila jednu holčinu, kterou jsem i hned začala sledovat, protože má neskutečně nádherný styl. Hrozně se mi to líbí, takový boho a právě hodně nosí tady ty halenky s mašlema, tak jsem strašně nutně taky nějakou takovou potřebovala. Vypadá teda takhle, celý svý kráse a vzala jsem si velikost M, protože jsem to chtěla, aby bylo trochu jako víc oversized a hlavně když si vezmu klasicky svoji velikost, tak mi jsou krátké rukávy a já jsem tady u té chtěla fakt, aby ty rukávy sedly dobře, protože to vypadá líp. A taky jsem v tom H&M neodolala jednomu řetízku. Je to takovýhle pozlacený řetízek z takový tý premium řady, je to jenom vlastně klasický tenký řetízeček. Já jsem vždycky měla jenom bižuterii a teďko jsem fakt jako spoustu toho vyhazovala, protože už to nebylo prostě hezký. Takže jsem nějaký řetízek potřebovala a tady to mě zaujal hodně tím, že je pozlacený, takže uvidíme, jak dlouho bude takhle hezký. Nestál úplně jako nějakou velkou částku, takže od toho úplně nečekám nějaký zázraky, furt je to bižuterie jenom pozlacená, ale uvidíme, no, uvidíme, jak dlouho to vydrží. No ale tím uzavírám takhle moje nákupy, já se potřebuji už napít strašně dlouho, teďko asi 2 hodiny furt jenom mluvím. A jsem introvert, takže nejsem zvyklá úplně takhle dlouho mluvit. Ale potřebuju se teda jít teďko převlíknout, protože pojedeme na motokár. Brácha měl totiž nedávno narozeniny a vyslovil přání, že bychom se mohli sejít. A původně jsme měli jet k ním, protože se stěhoval se svojí přítelkyní do nového bytu, takže jsme původně měli jít na kolaudaci. Pak z toho byla večeře nebo oběd a nakonec z toho vznikly motokáry. Takže jdeme na motokáry dneska. Bude to moje poprvé, vlastně i Segra bude poprvé, myslím si, že říkala teda, že půjde poprvé. A jede s náma i Denny. Hrozně se těším, zároveň se trochu bojím, ale věřím, že to bude strašná sranda. Jdu se teda převlíknout, ještě potřebuju, teď jsem si tak vzpomněla, že potřebuju zabalit dárek
který máme se ségrou pro bráchu právě tím, že měl narozeniny, tak jsme mu kupovali ještě společný dáreček a nemám ho zabalený, takže to potřebuju zabalit, převlíknout se, pak přijede ségra a vyrazíme na ty motokáry a beru vás s sebou, protože si fakt myslím, že to bude sranda. Nevím teda úplně jako do jaký míry se mi podaří tam natáčet. I think there's another universe where I haven't yet felt pain, and maybe in that other universe I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life I'm still 7 in 2nd grade, and I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met the pain. Somewhere in a different world, my mom's a bug inside a tree. My dad's the scientist who captured her, but now it's time to set her free. Co tam děláš? Somewhere in Bishino. Ty chceš za mnou? Ty chceš za mnou? Ježiši Maria. I don't wanna know what the world outside is doing, 'cause it's just you and me, intertwined. It's the only poison strong enough to convince me that this is real. Motokár se přesuneme zase k takovým těm běžnějším věcem. Potřebovala jsem něco tady nakoupit, nějaký jídlo, nebo spíš nějaký mlsky, protože tady nic už nebylo. No a protože mám docela zablokovaný takhle tady to rameno, asi právě z těch motokár, protože do mě vrazil nějaký týpek a já jsem se úplně otočila v hodinách, protože on do mě vrazil a já jsem narazila do takových těch gum, co jsou po stranách, a otočila jsem se prostě úplně neskutečně a hodilo mě to právě tady na tu stranu, takže možná je to právě tady z toho. Možná jsem se i blbě vyspala, protože mně přijde, že jsem spala jenom v jedné pozici, takže možná je to i tím. Nicméně Dany byl tak zlatý, že teda nakoupil sám a já vám teď ukážu, co koupil, protože mě překvapil 2 věcma hned. Přinesl mi tulipány, protože já jsem mluvila o tom, že zítra ráno chci vstát dřív, abych sehnala tulipánky v Lidlu. Dany mě takhle předběhnul a pořídil mi je takhle ve 2 barvičkách. Taky koupil tyhle ty 2 zelený tadětele, čerstvý těstoviny, se špenátem, protože nám se osvědčili v jednom receptu, který rádi děláme. Pasta pane e prosciutto, kdy vlastně si nakrájíte na kostičky šunku, trošku si ji oprhnete, přidáte smetanu a tady ty těstoviny a je to strašně dobrý. A vzal teda tím pádem ještě i takhle šunku, taky vzal sýr klasicky. Já mám strašně ráda tady ten puding, high protein, vanilkovej a čokoládovej a dnes zase takhle ten karamelovej. Chyběly nám ňaminky doma, takže vzali takhle pár ňaminek. A další strašně dobrou mlskou jsou tyhle ty kukísky s bílou čokoládou a brusinkama. Taky vzal takhle banány. Tohle to je taky pro Danyho, protože na mě tohle je strašně hořký. Je to takový pitíčko, aperitivo a jak říkáme, to hořký, je to takový italský nápoj. Pak kola, my máme radši takhle zero. Nějaký bagetky a na snídaní, já úplně miluju
Tady ty motýlky s tvarohem jsou strašně dobrý a právě když jsou takhle čerstvě, jsou i křupavý. Tak vzal tyhle ty sušenky a to jsou sušenky, které jsou hodně inspirované typickýma sušenkama italskýma, které se jmenují Pan di Stelle, tak tohle je Fior di Cacao, ale chuťově i vizuálně jsou vlastně úplně stejný jako Pan di Stelle. A zlatý hřeb nakonec objevil tam tady to vajíčko z bílé čokolády. V Itálii totiž je to na každém rohu a tady jsme to nikdy neobjevili. A to dokonce ani v takových těch italských potravinách, kam jezdíme občas, ať už je to čípa nebo kortelaci, ani v makru ne, prostě nikdy jsme na to nenarazili. Takže mě úplně překvapil, když tohle to přinesl domů, že máme tady italský vajíčko z Lidlu a jsem na něj strašně zvědavá, mělo by tam být i nějaké překvapení. No uvidíme, z bílé čokolády to bude určitě dobrý. Bloomington, Indiana, told me won't you slow down, son. Flagstaff, Arizona, showed me where we all come from. And Silver Spring, Maryland, is where I got this old guitar. Aransaw, Andorra, is where I first fell for her. Let's go east, running down the river. West, we've already been south, yeah, and it feels like home, but my true north. Strašně krásný. Jsem strašně ráda, že je dneska sluníčko, i když ono mělo být dneska zataženo, takže je dost možný, že se to ještě změní, snad ne. Dnešní moje ránko probíhalo takovou skincare a já přemýšlím, že bych vám natočila kompletní moji ranní skincare a moji večerní rutinu. Celkem si o to i píšete pod videama a já teda bych to strašně ráda natočila i hned klidně, ale mně se nelíbí, jak vypadá moje koupelna na videu. Je taková tmavá, ne krásná, ale prostě na videa je tmavá, takže přemýšlím, že bych vám potom natočila, když bychom byli někde na dovolení, nějakou rutinku, pokud by tam byla hezká koupelna. Já vím, že to je prkotina a že tam v tom videu jde vyloženě jenom o to, abych vám ukázala, jakou mám rutinu, ale já potřebuji mít prostě ty videa i hezký, estetický. Snad to pochopíte. No ale dávala jsem si dneska takovej peeling po dlouhé době, po hodně dlouhé době, můj oblíbený od The Ordinary. A já vím, že tady ten peeling by se měl dávat, když nesvítí sluníčko, aby nevznikaly pigmentové skvrny, což teda dneska svítí docela sluníčko, ale odpoledne by se to mělo nějak zatáhnout a já teď dopoledne budu doma. A protože mám po tom peelingu vždycky trochu vysušenější pleť, tak jsem si dávala i masku, kterou mi přivezla kamarádka z Thajska anebo z Hongkongu, protože byly takhle ve vícero destinacích a vím akorát, že by to měla být nějaká hydratační maska, jinak vůbec nic nevím, ale byla celkem příjemná na té pleti, taková chladivá. No a říkala jsem si, že stejně nevydržím do Velikonoc, než bych mohla rozbalit tady to obří vejce velikonoční. Koukněte, jak je to vejce obrovský oproti mně. No a říkám si, že by mě mrzelo to vyzkoušet mimo kameru. A teď, když takhle natáčím vlog, tak si říkám, že to rovnou spolu ochutnáme. Jdem to teda zkusit. Takhle vypadá. Back to 17, I was frequently told to keep silent mode, hide your masterpiece. Locked up in a room, performing to 1 billion people, only in my head exist. And I was dying on the inside every night. What if they're right and I'm not made for this? Maybe I should pursue something else. Put that fire inside. Dobrý.
Já se akorát chystám jet do obchodního centra, protože potřebuju sehnat dárek pro tetu. Dneska večer totiž jedeme na chalupu, budeme tam tak nějak přes víkend a teta má narozeniny, chystá pro nás dort, takže jí chci něco hezkého koupit. Ještě vůbec nemám představu ani co. Taky bych chtěla koupit nějakou kitku, protože dneska je Mezinárodní den žen. Vám takhle přeju krásný den nás všech. Vyjedeme teda až nějak okolo 9. hodiny, protože Dani ještě pracuje a budeme vyzvedávat bratránka a sestřenku, takže nás tam bude na chalupě docela kupa. A já jsem strašně ráda, když se takhle sejdeme. Nejdem tam teda úplně relaxovat, pojedeme tam pracovat, protože začíná jaro a je potřeba spoustu věcí tam udělat, takže nevím úplně, do jaký míry budu natáčet o víkendu, ale budu se snažit. Nicméně teda můj outfit vypadá takhle. Vzala jsem si na sebe tuhletu košili, kterou vůbec nevím odkud mám, prostě ji mám. A vzala jsem si na sebe i tady ty nový šortky. Je to teda elko, takže je mi to celkem větší a snad mi to podrží takhle ten pásek, který mám od Ralph Lauren. Mám na sobě i takhle ten řetízek z HMK, jak jsem vám ukazovala. Naušnice jsou ze Zary, prstýnek HMko, tady ty jsou z Primarku, náramek ten je Parfois. Vzala jsem si i takhle tyhle ty silonky srdíčkatý, které jsou z Calcedonie, jsem vám o nich mluvila, jsou prostě boží a vzala jsem si i takhle tyhle ty kovbojské botičky, které jsou z Reserve, taky jsem si je kupovala teďko nedávno. Ještě si samozřejmě budu brát kabátek, černý kabátek Pietro Filippi, který už jste taky na mě viděli a já teda vyrážím. Chtěla bych i nafotit nějaký fotky právě tady toho outfitu, když najdu nějaký místečko, který bude hezký. Tak uvidíme, jak se poštěstí, protože venku svítí sluníčko, ale mělo by se to za chvilku zatahovat. Už tam nějaký mraky jsou. Ještě jsem vám zapomněla ukázat kabelku, kterou si beru, tak je to tahle ta od Liu Jo, kterou mám snad 1000 let. A dala jsem si na ní takovouhle bambuli, která má úplně stejnou barvu jako moje košile, tak je to hezky i ladí. Je takováhle větší, takže se mi tam všecko bude vejít, co budu potřebovat. Teda myslím. Koukněte, jak mi krásně rozkvetly ty tulipánky. Tak ještě, když jsem tady byla, tak jsem vzala pejskům i nějaký dobrutky, aby se necítili být ochuzený, protože už nám stejně docházejí piškutky, takže jsem to vzala takhle a teďko si přeparkuju trošku blíž, ježiš, se hrozně lesknu nějak, ale přeparkuju si trošku blíž ke vchodu a ještě jdu sehnat nějaký ten dáreček. Jsem zvědavá, co seženu. Vůbec nemám představu, co by se jí mohlo líbit. I heard you the first time, don't tell me again. It's not like we're both blind, we've seen how it ends. There's already salt on the wound, so don't rub it in. You talk like you didn't just walk out my life. I wish I could blame you, but I can see why. I'm still getting used to the fact. Takže něco jsem objevila a vlastně teďko už pojedu jenom koupit kytičky. V Pepku jsem objevila takový zápichy s vajíčkama, takový velikonoční a mám v plánu teda koupit tím pádem buď to narcisy, anebo tulipány. Možná spíš seženu tulipány a zakomponovat do toho právě ty zápichy. To mohlo vypadat docela zajímavě, jako kytička. Tím pádem jedu teda jenom do Lidlu, koupím ty tulipánky a pak pojedu domů a musím rychle zbalit. Počasí se zatím drží krásný. Doufajme, že to vydrží po celý víkend, protože by to bylo opravdu fajn. Nechce se mi úplně třeba sekat dřevo za deště nebo v zimě, takže uvidíme. Snad to podrží to počasí a já teda jedu. No nakonec jsem neskončila jenom u kytiček. To jsou nějaký tulipány, hyacinty a objevila jsem tam i římskou pizzu, tady tu. Je to pinca, tak tu si asi večer nebo možná zítra uděláme. A taky jsem tam objevila nádherné jahody a strašně krásně voněly, takže jsem neodolala. A pak tam měli akce na proteinové věci, takže jsem pár taky vzala tady těch proteinových do boostek. No.
but you're no longer mine. Do I deserve more, or do you deserve better? And why does it have to be one? K Danyho radosti jsem sehnala papírový kelímky, bez kterých je jak bez ruky. Nechápu, ale teď bude mít radost. The reason you left, I wish I had left you a little bit less, then maybe the scale would have tipped. But I'm still obsessed, so go on and publicize all the lies I believe, and televise all the times you smiled for me. I pictured you always in frame, but you've been gone for weeks. Do I deserve more, or do you deserve better? And why does it have to be one or the other? Still I do hope that you find someone I couldn't be. My dream might have died, but yours just fell asleep. Oh, and I'll be there when it wakes, watching from a distance, weeping for a love I can't replace. What will it take to find what I've been missing, and resurrect this heart back from the grave? 16th of April, we said our goodbyes. You bandaged me up and said, give it some time, but I'm still getting used to the fact that you're no longer mine. Do I deserve more, or do you deserve better? And why does it have to be one or the other? Still I do hope that you find someone I couldn't be. My dream might have died, but yours just fell asleep. I think there's another universe where I haven't yet felt pain, and maybe in that other universe I'm a flower. Pane režisére, co na to říkáte, na tuto scénu? I'm still 7 in second grade, and I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain. Našli jsme hnízdečko a já jsem ho dala tadyhle na jabloň. Třeba ho nějaký ptáček ještě využije. Je to líto. Jinak je tady dneska celkem vítr, ale jinak strašně hezký.